Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. V České republice zatím neexistuje žádný právní předpis, který by komplexně řešil ochranu whistleblowerů. Neexistuje tedy způsob, jak nekalé jednání bezpečně oznámit a mít přitom jistotu, že oznámení zůstane důvěrné a že se jim někdo bude zabývat. Ministerstvo spravedlnosti připravuje zákon, který má implementovat evropskou směrnici. Pokud zákon nebude přijat do prosince roku 2021, může Česká republika čelit sankcím od Evropské komise. Téma whistleblowingu probereme teď v Dobré zprávě se Šárkou Trunkátovou a Luizou Blahovou ze spolku Oživení. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Nejprve prosím obecně promluvme o whistleblowingu. Jaké tedy jednání takový typický whistleblower třeba oznamuje a komu, Šárko? Jo. Tohle je hodně široká otázka, protože vlastně jak směrnice, tak i náš návrh zákona teďka opravdu počítá se širokým spektrem, co ten člověk může oznámit. Je to neetické a potom i protiprávní jednání veškeré. Takže nedá se říct, že by bylo nějaké typické jednání, které by teďka někdo oznamoval, ale samozřejmě všichni víme, že jsou tady ty známí whistlebloweri, je to například Assange, Snowden, u nás je to například pan Leo Steiner nebo pan Libor Michálek, a to se vlastně většinou týká opravdu takové té vysoké korupce, velkých finančních částek, zneužívání, podvodů. A je to taková ta velká hra, tak jsou to oznámení z takové ty velké politiky, z velkého biznisu. A komu tedy whistlebloweri tahle svá třeba podezření, řekněme, nahlašují? Tak v současné době tím, že není žádný zákon, není žádná ochranná úprava, tak se vlastně každý snaží zařídit podle sebe. To znamená, občas samozřejmě to skončí u médií, občas jsou tam snahy řešit to nejdříve se svými nadřízenými, na policii se samozřejmě obrací, na státní zastupitelství. Víceméně je to tak, že se snaží ohlásit trestný čin, tak se stalo. Existuje třeba nějaká metodika, která by doporučovala, kdy už má whistleblower zkoušet řešit problém právě se svým nadřízeným zaměstnavatelem a kdy už se má obrátit na nějakou vnější autoritu? Tak v současné době neexistuje, prostě vlastně všechno to je teprve v přípravách, teďka s tomu se budeme ještě věnovat, tomu zákonu vlastně. Ovšem my z Oživení, tak my dlouhodobě tuto problematiku tomu se věnujeme a vlastně máme stránky Pískám fauly, kde každý, kdo má pocit, že má narazil prostě ve svém zaměstnání na nějaké nekalé jednání a chtěl by ho oznámit, tak si tam může projít vlastně takovým, my tam máme několik otázek, máme to sestavit takový proces, aby si uvědomil, jestli opravdu vlastně to, co si myslí, že by chtěl řešit, může být oznámením podle zákona a může se vlastně nám ozvat a my mu poradíme, pomůžeme. A já se ptám i na to, z čeho jste při přípravě těchto pár bodů vycházeli, jestli jsou třeba nějaké zahraniční zkušenosti, nebo je to upraveno nějakou metodikou mimo Českou republiku? Jako ty metodiky už existují, to k tomu, když tak potom možná řekne víc tady moje kolegyně Luisa, která tu zahraniční praxi ví úplně nejvíc z nás, ale my vycházíme z toho, že jsme vlastně byli v kontaktu s několika oznamovateli právě třeba s Liborem Michálkem, s Leo Steinerem a dalšími, takže vycházíme vlastně z našich nějakých praktických zkušeností k toho, jak víme, jak jakoby tyhle ty lidi postupovali. A víme i, nebo jako snažíme se navnímat to, co ten člověk řeší, co potřebuje, protože ty lidé opravdu velice často končí tak, že jsou vlastně sami proti tomu celému systému, takže potřebují nějakým způsobem pomoc jako širší. Tak se možná pojďme na ty zahraniční zkušenosti rovnou podívat, nebo třeba i to zahraniční řešení. Luizo, jaké jsou tedy metodiky doporučení, jak se to děje za hranicemi České republiky? My si v těch metodikách chceme brát za vzor hlavně anglosaské země, protože tam ten institut má poměrně dlouhou historii a detailně zkoumáme irskou úpravu, protože nejen ten, že ten jejich zákon z roku 2014 je velmi progresivní a je vlastně dáván za vzor jako ideální legislativa na ochranu oznamovatelů a tam vlastně vydali velmi detailní metodiku nejen pro nastavení těch interních oznamovacích systémů pro firmy a zaměstnavatele, ale vlastně i pro státní orgány, jakým způsobem mají přistupovat k tomu oznamovateli. Jaké jsou třeba
pár nejzajímavějších bodů z té metodiky, to znamená, kdybychom teď měli doporučit někomu, kdo se chystá něco oznámit, tak co bychom mu říkali? V první řadě by bylo vhodné oznamovatele ubezpečit, že ta komunikace je důvěrná. To je vlastně první a základní bod, který by měl napříč těmi možnostmi vždycky ten recipient oznámení a oznamovatele ubezpečit. A s tím, že mu děkuje za podnět a vlastně vyjádřit to, že se chce tím oznámením zabývat a bude ho šetřit. To vlastně nastaví takovou důvěrnou komunikaci a ten oznamovatel je schopen otevřít, říct informace co nejvíce objektivně a pak vlastně ty jednotlivé kroky šetření už záleží, u koho oznamuje. Takže budou jiné procesy u zaměstnavatele, jiné procesy budou na policii nebo na státním zastupitelství. Takže my se snažíme nejenom vzít ty základní principy, ale vlastně se i inspirovat, jestli ten konkrétní postup by byl vhodný pro naši českou právní, pro naše české právní prostředí. To je zajímavé, že to popisujete vlastně jako taková, řekl bych, soft skills pravidla až skoro. To jsem ani nečekal, musím říct. Ale dočetl jsem se, že whistleblowing má dokonce ekonomické přínosy. Vy to jako oživení na webu uvádíte. Evropská komise v roce 2017 odhadla, že v oblasti veřejného zadávání představuje přínos oznamovatelů pro Českou republiku zhruba 7 miliard korun ročně. Kde se ty peníze vezmou? Vzhledem k tomu, že whistleblowing je jeden z protikorupčních institutů, tak vlastně korupce a podvody a všechna ta hospodářská kriminalita je vysoce sofistikovaná činnost. A bez tohoto protikorupčního institutu, bez nějakého insidera, oznamovatele, je velmi těžké odhalit tuto činnost. Vzhledem k tomu, že formálně často ty činnosti bývají zákonné a jde o jeden detail nebo o souhrn několika detailů, kde je potřeba je pospojovat právě díky tomu insideru. Takže díky němu my zjistíme, kudy ty peníze tečou. Takže víme, že třeba neefektivně alokovali se ve veřejné zakázce nebo šli do veřejných peněz. A když se na to ale podíváme i další optikou, nejenom jako protikorupční institut, ale vlastně institut obecně oznamování porušení zákonů, tak je to výhodné i pro samotné zaměstnavatele, firmy a soukromý sektor. Vlastně i z mezinárodních průzkumů vyplývá, že pokud zaměstnavatelé problémy řeší efektivně interně, ideálně ještě předtím, než je způsobena nějaká škoda, tak ušetří velké částky na soukromoprávních sporech, náhradách škod, nečelí přestupkové odpovědnosti a pokutám a nedojde to ani do trestně právní odpovědnosti. Teď se ale potřebuju doptat. To znamená, že by možná bylo dobrou praxí, aby si nějaké takové interní předpisy pro oznamování zavedly i soukromé firmy. Aby se nespoléhalo třeba na to, že whistleblower oznámí něco ombudsmanovi a tento potom s tou firmou bude řešit. Ano, určitě. S tím počítá nejen směrnice, ale i český návrh zákona, že vlastně jeden z možností, kam se oznamovatel obrátí, nebo může obrátit, je na zaměstnavatele a větší zaměstnavatele i v soukromém sektoru nad 50 zaměstnanců mají povinnost zavést interní oznamovací systémy. Pojďme se teď pověnovat té nové připravované úpravě. Šárko, jaká obecně je, jaký je ten nový připravovaný zákon o ochraně oznamovatelů? Takže my jsme se tomu vlastně věnovali minulý rok, úplně skoro celý rok. Začalo se někdy v červnu, myslím, že jsme začali spolupracovat, nebo vlastně my to komentujeme od začátku, právě ten zákon ve spolupráci s Transparency International i s Rekonstrukcí státu. A víceméně teďka je ukončen mezirezortní řízení a čeká se teda na předložení vlastně do parlamentu. My si zatím myslíme, že ta úprava je vlastně velice dobrá. Musíme říct, že se povedlo to ducha ty směrnice vlastně docela naplnit. Je tam spousta jakoby věcí, kdy musíme říct, že ta ochrana by mohla opravdu fungovat prostě pro ty lidi. Je tam široký předmět vlastně, na který oznámení se to vztahuje. Jako opravdu jako spousta těch institutů, které tam jsou zakotveny, považujeme za správné a vhodné. Je tam jediný bod, na kterém se vlastně povede asi ještě velká diskuze a to je ten externí orgán oznamovací. Měl by to být vlastně jakoby takovej zástřešný nějaký orgán, dřív se to jmenovalo agentura v zákoně, teď se to nejmenuje nijak. A víceméně směrnice požaduje, aby tohle to byl nějaký nezávislý úřad.
prostě nezávislý samozřejmě na státních institucích a hlavně tady na vládě. A v naší zatím navrhovaný je Ministerstvo spravedlnosti, kdy se tam různě mění, nejdřív to byl odbor, teď to je nějaký jmenování nějakých příslušných, jakoby jenom osob na ministerstvu, ale pořád to zůstává tak, že vlastně oznamovatel by měl oznamovat tady na Ministerstvo spravedlnosti, což samozřejmě ta nezávislost prostě s tím není naplněna. A kdo tedy by to měl být podle vás? Jaký už existující úřad nebo nový úřad? My jsme zatím navrhovali dva úřady. Vlastně i na těch jednáních potom Rady vlády proti korupci tam pak byli jejich zástupci. Jeden z našich návrhů byl ombudsman, úřad ombudsmana. Tím, že oni se vlastně věnují opravdu šíři těch věcí a vždycky stojí spíš za tím člověkem vlastně proti úřadu, tak nám přišlo, že vlastně by to opravdu mohli reálně dělat, naplňovat tuhle tu agendu. A druhým je úřad pro dohled nad hospodařením politických stran a hnutí. Zatím to prostě není vůbec jisté, jak tohle to dopadne. Myslím si, že to bude velká debata právě v parlamentu. Koho ta nová úprava označuje za whistleblowera? Je to nějak definováno, Luizo? Tak normálně lidsky by se řeklo, že to je člověk, který oznamuje nějaké porušení. A jedná se teda o fyzickou osobu, která oznámí porušení, které se dozvěděla v souvislosti s výkonem své práce. To je základní definice, s tím, že jedno, v jaké právní formě tu práci vykonává, jestli je to zaměstnanec nebo OSVČ, a jaké porušení vlastně může oznamovat, to už trochu nastínila Šárka. Jedná se o podezření z trestného činu ze všech přestupků, což tedy ještě si dovolím uvést, že český návrh zákona nad rámec směrnice, za což jsme velmi vděční, a plus ještě porušení jiných právních předpisů z vybraných oblastí. Jedná se nejenom o evropskou legislativu, ale i národní předpisy v oblastech, kde je nějaký zvýšený veřejný zájem, takže ochrana zdraví, života, životního prostředí a tak dále. A platí to pro všechny firmy, nebo to platí třeba jenom pro instituce ve státní správě? Tak co se týče té ochrany oznamovatelů, tak tam nezáleží, kde oznamovatel pracuje, ten je chráněn v soukromém sektoru i veřejném. Kam asi směřuje i vaše otázka, je, kde musí zaměstnavatelé nastavit interní oznamovací systémy. Tam se to rozšiřuje na nejenom veřejnou správu na úrovni státní, krajské a větších obcí, ale i v soukromé sféře, a to pro zaměstnavatele větší, kteří zaměstnávají nad 50 zaměstnanců, a nebo ve vybraných oblastech. Jedná se třeba o zaměstnavatele podnikatele na kapitálových trzích. Jaké se uplatňují sankce v případě porušení některých z těch ustanovení, třeba i v případě porušení té ochrany oznamovatelů? Tak těch sankcí je několik, s tím, že pro zaměstnavatele jsou sankce i proto, že třeba nezavedou ty interní oznamovací systémy, když jsou povinné subjekty, a nebo poruší postup pro to, jak nakládat s tím oznámením. A pak samozřejmě i sankce ve formě přestupkové odpovědnosti za takzvaná odvetná opatření vůči oznamovateli, což znamená, že se jim oznamovateli nějak mstí za to, že oznámil. Takže ho třeba vyhodí kvůli tomu, že oznámil. To je jedna rovina. Tam vlastně je i zvýšená ochrana pro oznamovatele v pracovně právních sporech, tedy když se chce bránit proti té výpovědi, tak vlastně je mnohem pro něj jednodušší ten spor vést. A další rovina je, že kdokoliv vlastně může být sankcionován za to, že poruší důvěrnost toho oznámení. Vlastně, jak jsem o tom mluvila na začátku, tohle je ten základní prostě předpoklad, aby to oznámení bylo efektivní, aby oznamovatel měl důvěru v ten systém, takže tato sankce je pro všechny osoby, kdo se k tomu oznámení dostanou. Můžeme si představit, že prostě zaměstnanec řadový v nějaké korporaci zjistí, o čem oznámení je, vyhlásí to všude týmu a vlastně může být teoreticky za to sankcionován. Doufáme samozřejmě, že jako bude nějaká subsidiarita přestupkové represe, ale je dobré, že ten zákon apeluje na to, aby byla zachována ta důvěrnost na všech stupních. A v poslední řadě ještě je nutné zmínit, že i vědomě nepravdivá oznámení budou sankcionované přestupky. Na to jsem se chtěl zrovna ptát, protože jsem se teď krátce vžil do role toho zaměstnavatele, toho
vedoucího té organizace, který tohle může vnímat jako jakési ohrožení, nějaký, když to přeženu, lempl se prostě bude chtít vymluvit, takže i jemu hrozí nějaká sankce za falešné oznámení. Ano, přesně tak. Oznamovateli, respektive takový člověk není ani oznamovatel ve smyslu toho zákona. Není tedy chráněn a ještě může být postižen. Je to velmi zásadní, protože, jak říkáte, těch případů bude možná docela dost, kdy budou se lidi snažit ten institut zneužít, jak ostatně jakýkoliv právní institut na ochranu čehokoliv. Takže nejen je zásadní tahle sankce, ale vlastně i to, že celý ten princip té důvěrnosti stojí i na tom, že i ta druhá strana je chráněná. Takže pokud se nedostane ven ani předmět oznámení, ani ten údajný pachatel, tak vlastně jsou všichni chránění, nejde jenom o toho oznamovatele. Takže proto je ten princip je tak zásadní. Když někdo oznámí nebo nahlásí nějaké nekalé jednání, že by za to dostal odměnu, to by asi nebyla úplně dobrá praxe. My se tomuhle tomu trošku vyhýbáme, myslíme si, že v českých reáliích by to nebylo úplně vhodné ustanovení, ale jsou tady lidé, jako například vlastně nadační fond proti korupci se hodně zasazuje o to, aby tohleto ustanovení tam bylo a považuje to za důležité. Je to pan hlavně Závodský, který má vlastně svoje vlastní zkušenosti s tím, jak fungují úřady a když se snažil oznámit, tak pro něj třeba například je tohleto jakoby důležité ustanovení, ale myslím si, že se do zákona nedostane. Říkal jsem, že do prosince musíme přijmout směrnici vydanou Evropskou komisí. Šárko, stihne to Česká republika? Zatím to nevíme, je to samozřejmě možné, pořád nějakým způsobem by to mohlo rychle proběhnout poslaneckou sněmovnou i senátem. Každopádně myslíme si, že tato úprava je docela významná a že možná by stálo, nebo že by vlastně tolik nevadilo, pokud by se na ní dostalo potom, až se tady uklidní vlastně situace, teďka budou volby, všichni jsou takový hodně rozjitřené ty emoce, takže možná by stálo za to vlastně schvalovat trošku, jakoby, až se situace uklidní po volbách. Třeba příští rok za cenu nějakých sankcí od Evropské unie, teoreticky. My sledujeme samozřejmě to, jak ty ostatní státy jsou daleko v naplňování směrnice, takže domníváme se, že to nebude tak, že by hnedka přišly nějaké sankce. Nejsme na tom nejhůř, ba právě naopak, vlastně jsme na tom docela dobře, ale čeká nás ten volební rok právě a myslíme si, že možná by... Jako těžko říct, jestli by to té zákonné úpravy vlastně neuškodilo, pokud by se opravdu projednávala teďka v nějakém zrychleném řízení před volbami, tak by mohla vlastně dopadnout mnohem hůř, než když se to trošku posune časově. Říká Šárka Trunkátová, spolu s Luizou Blahovou byly dnes hosty v Dobré zprávě, tyto dvě dámy z Garantské organizace rekonstrukce státu, tedy ze Spolku oživení. Díky za to a naslyšenou. Děkujeme. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.